Co řeknou ti páni, co sedí cestrnule, plíjí tu na ty, kdož opustí vlast. Zas budou jen mlčet, jak mlčeli minule, třásti se strachem a tiše si krást. Co řeknou ty dámy, co sedí tu z kukátky, tehdy až opravdě zakážou hrát. Vím, budou zas ochotně poslouchat pohádky o tom, že pravdy je třeba se bát. Co řeknou ti všichni, kdož dnes ti tu tleskají, tehdy až mocní ti umlčí hlas. Zas budou jen tančit, jak jiní jim pískají, hopsat tak dlouho, až zlámou si vás.